Děkuji moc za předání slova a možná na úvod moc díky pořadatelům za to, že Vegan Fest dělají. Jestli vám to nebude vadit, pojďme jim zatleskat. Protože už spoustu let tady na tom pracuju, umím si představit, jak je to náročný, takže ještě jednou díky, že tuhle super věc děláte všichni pořadatelé a možná taky budete potřebovat psychologa teďko z těch příprav, tak třeba se vám něco bude hodit. Já jsem byla oslovená s takovým nelehkým tématem, který je o tom, jak se vegan, jako vegan nebo veganka nebo prostě člověk, který má rád zvířata, postavit k tomu, co se děje se zvířaty kolem nás v každodenním nebo každý den, prostě takový ty jatka, laboratoře, prostě to všechno, co se nám většině asi, protože jste tady, tak si dovolím říct, většině nelíbí. Říkám, že je to nelehký úkol, protože vlastně, když mě Jakub oslovil, tak ten první název přednášky Vegan Festíkru napsala, jak se vyrovnat se zabíjením zvířat, tak jsme si pak vydefinovali, že moje přednáška nebude o vyrovnání se, že vlastně s tím se nejde vyrovnat, nelze to akceptovat. Je to spíš o tom, jak si to můžu zjednodušit a jak můžu vlastně tu energii, která mě někdy může naplnit fakt negativníma emocema z toho, co se zvířatům děje, jak ji vlastně obrátit a třeba i upotřebit pro pomoc zvířatům. Takže jsem tady napsala takový dvě mota, zabíjení ani utrpení nelze akceptovat, protože to byste byli psychopati, nebo prostě to byste byli úplně na jiném spektru než normální populace, pokud byste akceptovali to, co se děje zvířatům, ale můžete pracovat s tím, jak se cítíte a můžete pracovat s tím, co děláte. Takže to je takový hlavní message dnešního workshopu. Chci vás poprosit, když vás bude napadat něco v průběhu, tak se určitě ptejte, nebo když vás napadne něco, klidně přispějte taky. Nenapadlo mě se zeptat organizátoru, jak to máte s mikrofony na dotazy. Nosíte letos nebo se křičí? Takže budete křičet? Takže si připravte křičení. A já se tím taky trošku omlouvám na takovou psychosomatickou rýmu, takže se mi docela blbě dneska bude mluvit, takže kdybyste mě neslyšeli, dejte mi signál, ale snad to vydržím. Tak jo. O čem to dnes bude? Když jsem připravoval vlastně tu strukturu, tak jsem si říkala, že tím, že jsem hlubiná psycholožka a s Jakubem jsme si psali o tom, že vlastně bude fajn, pokud dostanete vy nějaký psychologický tipy, vlastně jakým způsobem zvládat nejednoduchý situace týkající se utrpení zvířat, tak jsem si říkala, že určitě se pojďme podívat na to, co se s náma děje, když se stáváme vegany, nebo když začneme mít rádi zvířata natolik, že třeba začneme být vegetariáni, prostě začneme je nejíst. Napsala jsem tam princip uvědomění. Nevím, kolik z vás se zajímá o nějaký osobnostní rozvoj. Každopádně to, že si nějaké věci uvědomím, je první a základní předpoklad, protože s nima něco můžu dělat. Takže proto je tak ten princip uvědomění důležitý a my si o něm budeme chvíli povídat. Tím, že jsem, nevím, jak moc jste si četli to k té přednášce, já jsem hlubinná psychoterapeutka, vlastně pokračuju v takovém trendu, nebo jak to říct, stylu Karla Gustava Junga, který vychází z Freuda, což je vlastně jakoby směr psychoterapeutický a psychologický, který jde k příčinám, protože vlastně my věříme, že pokud zasáhnu a obsáhnu nějak svoje příčiny, tak můžu potom teprve pochopit, proč se tak chovám nebo proč se lidi chovají a můžu s tím teprve potom něco dělat. Tak bychom se potom podívali víc na takzvané psychologické obrany, nebo říká se tomu copingové mechanismy taky, říká se tomu různě. Každopádně je to velice užitečná věc nejenom do tématu, jak se postavit k zabíjení zvířat. Možná se tak jako jenom rychle zeptám, kdo znáte obrany. My jsme tady, myslím, že před rokem nebo před dvěma o nich trošku mluvili. Super, to mám vždycky radost, že už to lidi znají trošku aspoň, tak a vy, který to neznáte, tak se to dozvíte. Potom vlastně se koukneme na to, co si myslím, že bude zajímat většinu z vás. Koukám, že tam mám prožitky, jak můžu pracovat se svými prožitky. Budeme koukat na to vlastně, jak můžeme řídit svoje emoce aktuálně. To bude třeba pro situace, když jste konfrontovaný s nějakým utrpením zvířete a potřebujete to zregulovat. A pak dlouhodobě. To je přesně ten případ toho, že vím, že se to děje a prostě mám z toho různý negativní pocity. My jsme to sdíleli i na Vegan Fighteru, tuhle přednášku. Už se to odlepuje trošku, už to tady začíná žít. Přemýšlím nad tou symbolikou, co to může znamenat. Každopádně teda, to zopakuju, třeba to spadne celý. My jsme to sdíleli na Vegan Fighteru a měli jste tam vlastně některé komenty, že trpíte vlastně tak, i takovou jako neurózou. Někdo tam psal, že vlastně má fakt blbý pocity dlouhodobě z toho, co se děje, že tomu nemůžu pomoct a tak dále. Tak o tom si budeme určitě taky povídat. A to celé vlastně, to, co vám tady budu říkat, bude směs takový teorie psychologický
a zároveň toho, k čemu jsem došla já sama. Nevím, jak moc mě znáte, neznáte. No, tak už to snad upadne. Pohodě. Já jsem veganka 20 let, a, no přes 20 let, a vlastně došla jsem k nějakému svýmu pohledu a postoji, k nějakému svýmu know-how na to, co s tím. A samozřejmě to není žádná zlatá absolutní pravda. Jako někomu z vás něco z toho bude rezonovat, někomu ne. Máme tady i Honzu Millera z Vegan Fighteru, tamhle stojí. Takže určitě přispěje taky nějakýma svýma typama. On pak bude muset odběhnout. On je vegan taky pěkně dlouho, vegetarián 25 let. A potom vlastně, nebo to, co vlastně se s váma budu snažit pozdílet, to je vlastně taková ta změna z pasivního prožívání, že se to děje a já s tím nemůžu nic dělat, do nějakého aktivního postoje. Jo? Jednak aktivního řízení emocí svých, toho, co cítím, ale zároveň i toho, co dělám v životě. To bude takový stěžení bod. A potom na konci, pokud nám zbyde čas, já věřím, že jo, tak se koukneme na to, co nás to může naučit, protože nic se neděje jen tak a i vy jste se dostali v životě k tomu, kde jste teď shodou k nějakých dalších faktorů a všeho, co vás má ten život naučit, tak se můžeme podívat na to, co tyhle ty negativní prožitky nám můžou dát, protože všechno negativní nám může dát něco, co se týče sebepoznání, nebo něco prostě nás může naučit. Tak, znova opakuju, kdybyste chtěli se něco ptát, můžete už i teď, takže klidně zkuste možná zvednout vždycky ruku, ať to vidím, a křičet pak teda. Tak jo, nikdo nezvedá, nekřičíme. Já jsem vám tady pro milovníky schémat udělala schéma. Já moc milovník schémat nejsem, takže to tak vypadá podle toho. Každopádně to všechno, o čem si tady budeme povídat, vlastně bude v určitých takových fázích. Každý z nás může být v nějaký fázi, anebo byl třeba dřív. Většinová populace je zatím v první fázi, nezajímá mi to. My si budeme povídat o obranách, to znamená, nezajímá mi to, protože na to mám zatím nějaký způsob, jak to mám vytěsněný, jak to mám prostě odřízlý od svého uvědomění. Druhá fáze může být to uvědomění si toho, co se skutečně děje se zvířaty. V psychologické terminologii bychom to nazvali deaktivace nebo zmírnění obran. A to je taková ta žlutá šipečka, která se pak může přeměnit do té červené. Můžeme se vrátit zpátky, vyděsím se z toho prostě. Jako vidím první film o jatkách a začnou mi znova být aktivní ty obrany. Já jsem tam dala toho, tu postavu z Matrixu, jestli si pamatujete, červenou a modrou pilulku. Viděli jste ho všichni, znáte ten princip, jo? S ním jednu pilulku a zapomenu na to, s ním druhou nezapomenu na to. Takže jako ty obrany fungují výborně, my si o nich budeme povídat, že prostě dá se na to všechno i zapomenout svým způsobem. Ale dá se na to taky nezapomenout a potom vlastně lidi cítí negativní emoce, samozřejmě zcela přirozeně z toho, co se zvířatům děje. I z téhle fáze se můžete vrátit zpátky, anebo můžete pokračovat potom do nějaký změny postojů, činů nebo životního stylu. Z té se už málo kdy člověk vrací zpátky. Jo, tak to je jenom tak pro milovníky jako jednoduchý schémat, o čem si budeme povídat. Ono se tady ještě bude objevovat, to schémátko. Tak, první fáze, stávám se veganem, měním se. Princip vědomého, nevědomého fungování. Když jsem tady měla tu přednášku před tím rokem nebo dvěma, tak jsme si tady povídali o tom ledovci, který vidíte tam napravo, který má nahoře 5% a dole 95%. Podle principů hlubinné psychologie, a já věřím, že to tak opravdu je, si 95% vlastně všeho, co se kolem nás děje, neuvědomujeme. Ono to má svůj účel, protože když třeba řídím každý den autem do práce stejnou cestu, tak by bylo hrozně vyčerpávající, jako vnímat každý kamínek na té cestě, poslouchat každý zvuk, který bych tam mohla slyšet v tom autě. Takže zapnu na takového autopilota. A to nám pomáhá v životě. Pomáhá nám to. Ale bohužel i tak, že jako je to na tom vtipu tady, vypadni z mojí kuchyně s tou mrtvolou, jo, říká paní, která tam má, já nevím, jestli vidíte ze zadu, která tam má prostě, tam porcuje krocena. Tak křičí na kočku, která tam donesla zabitýho ptáka. Zdánlivě až absurdní situace, kdy vlastně člověk nějakým způsobem jako to sám dělá a zároveň jako to vidí na těch druhých, ale neuvědomuje si to. To je jeden z případů, kdy prostě můžeme pozorovat to, že naše chování je do velké míry nevědomý. Proč tomu tak je? Důvodem je ochrana před tím, co je nepříjemný. To je princip všech psychologických obran. A v tématu utrpení zvířat jsou podle mýho názoru aspoň obrany takový základní mechanismus, díky kterému celý ten systém vlastně tady funguje, díky kterému jsou tady jatka, díky kterému jsou tady laboratoře, protože dovoluje vlastně určitou část té reality vynechat ve vědomí, určitou část vlastně nevnímat. Proto je důležité to poznat,
protože ve chvíli, kdy něco poznám, tak to teprve můžu změnit, můžu s tím pracovat, ať sama u sebe, nebo třeba v tom vnějším světě. Zase jsem se pokusila to odlehčit vtipem, nevím, jestli to vidíte vzadu, leží tam rytíř ve zbroji a psychoanalytik mu říká, že by mu nejdřív rád řekl něco, pár slov o konceptu obranných mechanismů. Přesně jak ten rytíř, máme na sobě určitý brnění. Říká se, že to máme všichni, máme to v celém životě a oblast ochrany zvířat anebo týrání zvířat není samozřejmě výjimkou. Jak jsem zmínila, důvodem je ochrana před tím, co je nepříjemný. A samozřejmě, když jsem tady zmiňovala psychopaty, když nejste psychopati, kterých je v populaci asi jenom 4%, tak přirozeně a evolučně vnímáte soucit a utrpení s ostatními tvory a je to úplně v pořádku a normální. Ve chvíli, kdy vidím něco, kdy s tím nemůžu nic dělat, vidím, že někdo trpí, ať je to zvíře nebo člověk, tak samozřejmě se dostávám do takzvaného vnitřního konfliktu. Vím, že je to špatný, dokážu to i třeba procítit a nemůžu s tím nic dělat, co se se mnou děje. Cítím veliký spektrum nepříjemných emocí a pak přijdou právě na řadu ty obrany, které na jednu stranu nás můžou ochránit, můžou nám opravdu jako vzít trošku z toho prožívání. Já jsem si tady dovolila pro vás vybrat několik nejčastějších druhů obran, který si myslím, že se uplatňují v té ochraně zvířat hodně. A zkuste si tak jako přitom přemýšlet, který jste třeba předtím, než jste jako, se tak jako dostali k tomu uvědomění, co se zvířaty děje, který jste používali nejčastěji vy. Nebo si zkuste tak jakoby i přemýšlet o tom, který používáte i v jiných oblastech, v partnerství. To prostě je stejný. Ty obrany používáme všichni nějakým způsobem stejně, ať je to oblast ochrany zvířat nebo prostě náš osobní život. Možná ještě na úvod, existuje jich, tuším, něco kolem 30. Můžete si o tom zagooglit, je o tom spousta literatury a doporučuji, protože to změní absolutně pohled na váš život, když si uvědomíte, že člověk někdy jedná tak, jak vlastně jednat nechce. Jedná nějak úplně jinak, ani o tom neví. Tak první je racionalizace. Je tam zase vtip, kdy vlastně muž chce zabít asi manželku nebo ženu a říká, máš na hlavě mouchu. Jo, je to zracionalizovaný důvod, proč jí sejmout. A já jsem si tam dovolila vypsat zase určitý citáty, třeba, které se vztahují k tomu tématu ochrany zvířat. Hodně často asi většina z vás slyšela, zvířata jsou na světě proto, aby se jedla, nebo jsou k tomu určený. Jednou jsme tady měli pána ze Slovenska, nevím, jestli je tady zase slovenská výprava, ale říkal, že vlastně jako Ježíš, co to tam říkal, Ježíš chce, aby jsme jedli zvířata nebo něco takového. Je to poplatný prostě kulturně sociálnímu kontextu, kde žijeme. Ale každopádně hodně často je v tom jenom racionalizace. To znamená, vezmu něco, co nějakým způsobem vnímám, že není úplně OK, ale vysvětlím si to. Dodám si tam k tomu racionální vysvětlení a pak je to pro mě v pořádku, protože moje psychika přestane v tu chvíli tak vlastně vehementně a nepříjemně prožívat ten prožitek. Jenom se zeptám, jestli je to takhle jasný, jak ta obrana funguje, jo? Dejte jenom signál, jo, jo. Kdybyste se chtěli něco zeptat? Určitě. Ještě jednou, pardon. Určitě je to kvazi argument. Ono vlastně všechno, co si tam dosadím v rámci nějaký obrany, je kvazi. To je princip právě těch obran. Tady slyším zase, co to je. Jak bys vysvětlil kvazi argument? No, to je právě jako, něco to dává na první pohled smysl, ale když ten člověk zamyslí do hloubky, tak zjistí, že to tak není, no, ale jak to vysvětlit víc, nevím. Jo, já myslím, že to se pozná ve chvíli, kdy mám naproti sobě člověka, který opravdu chce argumentovat a řekne mi první nějaký takový argument, který já si řeknu, aha, tak to vypadá na nějakou racionalizaci, tak se ho můžu doptat, proč si to myslíš? Jaký k tomu máš jako důvody vlastně, proč si to myslíš, jo? A pak můžu pokračovat v té debatě dál podle toho, co ten člověk odpoví, protože většinou, když ten argument není ničím podložený, tak někde je konec té argumentace toho logického stromu, vlastně těch argumentů, které jsou něčím podložený. Jo. Ještě něco k racionalizaci někoho napadá? Vytěsnění nebo popření, to si myslím, že je jedna z nejčastějších obran. Jsou dvě, trošku se liší, ale princip je vlastně ten, že to opravdu vyseknu ze svého vědomí, vyseknu to z toho, že bych něco vnímala nějakým způsobem emočně. Jo, tady napravo vtip si anorektik, ne, to je lež. Jo, a tam, já nevím, si to vidíte, ta
It's a big fat lie, to je v angličtině takový vtip, jako že je to pěkně vypečená lež, je tam ještě trošku odlehčený. A na tom druhém vtipu je vlastně soud, kdy obhájce říká za svého klienta, že klient odmítá vinu nebo cítí se nevinný, protože pořád u něj funguje mechanismus popření. Jo. Je to vlastně o tom, že je tam třeba ten citát zvířeti se nic zlého nedělo. To jsem slyšela na vlastní oči po koškování norku jednou. Jo. Teda na vlastní uši. Na oči jsem to bohužel taky viděla. Takže je to něco, kdy já jsem svědkem něčeho tak silného, že moje psychika to absolutně odstříhne. Že si to vlastně přestanu uvědomovat, že by se to dělo s něčím negativním. Jo, můžu to úplně vytěsnit z toho svého vědomího prostoru a můžu to úplně až jakoby popřít. Napadá vás něco k téhle obraně? Mám opakovat otázky, tak budu. Napadá vás něco? Nebudu tak posmrkávat. A je to jasný tenhle mechanismus? Jo, kdy vlastně fakt se děje něco, já toho můžu být svědkem, ale opravdu je to tak pro mě silný, že budu klidně potom tvrdit, že se nic zlýho nedělo. Hodně často to mývají třeba lidi, když prožijou nějaký opravdu velký trauma. Jo, jako v psychoterapii se s tím hodně pracuje a je to velmi citlivý potom s tím pracovat, protože my se o tom pak budeme povídat, jak vlastně pracovat s lidma, kteří mají obrany a většina lidí má obrany zapnutý proti tomu, co se děje se zvířaty. Určitě není řešením vlastně začít tomu člověku říkat, že to tak není, protože ta obrana má svůj význam. Ona tam není jenom tak pro nic za nic. Jakákoliv obrana. Reaktivní formace je taková méně známá obrana. Hodně často ji poznáte, když lidi říkají, já jsem úplně OK s tím, že se zvířata zabijou a klidně to udělám sám. Nevím, kolikrát jste se s tím setkali, tak jako mě vždycky to vykouzlí úsměv na rtech, protože si představím, kolik lidí by fakt na těch jatkách potom bylo schopný to zvíře zabít. Myslím, že málo kdo. Jo, myslím, že opravdu, jak tady zase zmiňuji psychopaty, tak myslím, že fakt jenom člověk, který má úplně vlastně mozek změněný evolučně, nikdo z nás s tím jako úplně není OK. Může si na to zvyknout, může si na to vytvořit nějaký obranný mechanismus, ale přirozený to určitě není. Cítit, že je to OK a naopak hezký. Je tam vtip, kdy tam jedna asi spolužačka říká druhý takový jako negativní koment na nějakého chlapce a ona mu říká, myslím, že jsi zamilovaná. Hodně často to tak vypadá, jo, jakože vlastně člověk začne říkat úplně opak toho, co cítí. Je to jasný, tenhle způsob? Setkáváte se s ním někdy? Taky? Co se týče? A může být třeba tohle způsobem postavená oprava, že přece jsem v pohodě, že jsou zamění, takže jakože ty zvířata nic necítí, já to jenom zopakuju, jestli může být obrana, že lidi říkají o zvířatech, že necítí bolest při zabíjení. Aby nebyli ve stresu. Jo, jasně, no, aby nebyli ve stresu, jenom jakože, jak je třeba koncept humánních jatek a podobně třeba. Jo, určitě je to určitý druh obrany, řekla bych, že to je takový mix racionalizace, kdy vlastně já si tam zracionalizuju, že věřím nějakému evolučnímu stromu, kdy zvířata jsou níž prostě a necítí nic. Pak asi vytěsnění, protože dneska už máte, když chcete, tak spousty studií o tom, jak zvířata cítí bolest, takže vytěsním to, že existuje spousta vědeckých poznatků o tom. A pak ještě možná nějaký další třeba se tam najdou. Takže hodně často je to i kombinace. Děkuju za ten koment. Tak další. Projekce. Kdo zná projekci? Zvedáte ruce hodně, to je známá. Pardon zase. Projekce, na tu jsem tady našla krásný vtip. Dneska se pojďme rozhodnout, na koho to hodíme. Jo. To je princip projekce, že vlastně já se můžu cítit vinej, ale začnu to házet na ostatní. Nebo já se cítím tři tečky, cokoliv, a budu to házet na ostatní. Našla jsem, když jsem to dělala v pátek, při googlení Donalda Trumpa s výrokem Mexičani mě nenávidí. Je to pravděpodobně opak toho jeho pocitu, to znamená, nebo teď jsem se do toho zamotala, je to pravděpodobně to, že on nenávidí Mexičany a promítá to na ně, že nenávidí oni jeho. Hodně často se můžete setkat s tím, že lidi u nás třeba rozdělují to, jak se chovají různý národy k různým druhům zvířat. Korejci se chovají strašně, nikoho jejich utrpení nezajímá, my se ke zvířatům chováme v Evropě nebo na západě dobře.
Nevím, kolikrát jste to slyšeli, já docela často tohle. A je to vlastně o tom, že já mám nějaký svůj pocit z toho, ale promítám to na ostatní, abych já si ulevila vlastně od toho pocitu, který mám. Takže to hezky hodím na někoho jiného. A potom regrese. Nevím, jestli na ten vtip vidíte. Tam veze paní pána v kočárku. A regrese má mnoho podob. Regrese může být i taková, že se člověk prostě rozbrečí a není schopný vlastně nic dělat, nebo začne se vztekat, prostě opravdu jako malý dítě. Regreduje vlastně do nějakého dřívějšího stádia. Někdy se tak lidi chovají v určitých vyhrocených debatách. Začnou třeba vyhrožovat, nebo začnou prostě nějakým způsobem se chovat fakt jako děcka. My to třeba hodně vidíme na různých komentech některých veganských zapálenců někdy na Facebooku. Takže pokud k ním někdo z vás patří, tak si to prosím jenom zkuste nechat projít i třeba tímhle tématem, co tam vlastně můžete nevědomě odžívat. Hodně často je to nějaký vlastní téma. Tak. Jaké obrany nejčastěji používáte vy? Zkuste si vzít 10 vteřin na to, a která vás z nich napadne, že ji nejčastěji používáte vy. A nebo kterou jste používali, než jste si uvědomili, že zvířata trpí a teď se toho nemůžete zbavit, takže jste třeba vegani. Vás to dovedlo k té změně. Co jste používali nejvíc nebo používáte? Dřív to první, asi nejčastěji. Já jsem si prostě myslela, že to tak v pořádku, že jsme ti všežravci a že u mě nejčastěji ta první věc. Já jsem přidávala určitě racionalizace. Zazněly tady dvě racionalizace. Zkusme zvednout ruku, kdo měl racionalizaci. To jo, hodně. Kdo měl vytěsnění? Taky. Kdo měl třeba reaktivní formaci, že se v tom vyžíval, ta nebejvá tak častá, že prohlašoval, že je klidně oškube sám. Jo. Já si myslím, že nejvíce uplatňuje vytěsnění, popření a racionalizace. Přesně jak jste si to tady naškálovali vy, tak to jsou takový nejčastější vlastně obrany, já bych řekla, v životě vůbec, i v těch partnerských vztazích třeba. Proč si o tom povídáme? Je dobrý vědět, že samozřejmě lidi, s kterýma přijdu do kontaktu dennodenně, těm obranám taky podléhají. Nejenom já jsem jim kdysi podléhala a teď jsem ušla nějakou cestu a nějaké věci dokážu vidět, ale i ty lidi kolem prostě nějakým způsobem těm obranám podléhají. A je moc dobrý vlastně se zajímat o to, jak jednat s lidmi, kteří mají zapojenou nějakou aktivní obranu. Jo? Nevím, jak moc to přečtete zezadu, ale mám tady ne a ano. Určitě neodkrývat tu obranu násilím a brzo. Setkáte se s něčím, čemu Freud říkal odpor. To znamená, vzedme se proti vám vlna agrese. Určitě jste se s tím milionkrát a jednou setkali. Jo, jako většinou začínající vegani dělají tu chybu, že se snaží opravdu v dobrý víře všem to ukázat, všem říct vlastně, co se děje. Ale to právě nefunguje, protože většina z normálních lidí to cítí taky. Jenom prostě je to pro ně zatím tak nežitelný, že se prostě budou bránit, když jim to budete násilím odkrývat. Co určitě ano, tak já jsem to tady napsala jako pozitivní debata s tím, kdo debatovat chce. To je velice důležitý předpoklad. Spousta lidí se do debat chodí jenom vybít, anebo na Facebooku se chodí hádat, prostě proto, že nějakým způsobem to potřebujou, ale nezajímá je to téma samo o sobě. Takže bych doporučovala odlišit opravdu, kdo chce debatovat, a pak na to jít pomalu. Jít na to vlastně přesně, jak jsme se tady bavili, a proč máš takový názor. Doptávat se, chtít vědět, jakým způsobem ten člověk ten svět vidí. A možná bych ještě doplnila nemít tu ambici jako změnit mu ten názor, vecpat mu to násilím, i když to úplně chápu, taky bych to nejradši vecpala celému světu a dneska Zjatka zakázala hned. Ale ono je to kontraproduktivní. Takže pokud půjdete na člověka pomalu, necháte mu svůj čas a každý máme svůj čas. Víte sami, že jste taky dřív tyhle ty témata třeba neviděli. Tak je to vlastně velmi o respektu vlastně k tomu, že ten druhý člověk má ty obrany zapnutý a má to pro ně nějaký význam. Mohlo by ho to opravdu třeba nadměrně zranit. Jsou určitý věci, kdy se třeba pracuje v terapii s někým, kdo prožil nějaký trauma, a když mu to někdo otevře moc brzo, tak opravdu pak třeba není schopný vůbec fungovat. Neříkám, že by se to mohlo stát lidem, nechci se jich tím zastávat, jenom vám říkám důvod, proč není úplně vlastně efektivní s tím pracovat opravdu tak, že člověka lámu prostě a nějakým způsobem mu něco nutím. A navíc to nefunguje. Tak vracíme se zpátky do toho schémátka tady.
Jo, už víme, co se děje, když si vlastně něco uvědomím, deaktivují se mi moje obrany, ta fáze 2. A jak můžu pracovat se svými prožitky? Ten proces uvědomění, ten princip samotný je vlastně o tom, že pokud odstraním nějakou obranu, pokud začnu něco vidět, tak samozřejmě začnu cítit to, co ta obrana vlastně zakrývala, to, v čem mi pomáhala. Takže je úplně normální, pokud začnete cítit úzkost, strach, negativní prožitky, pokud začnete prostě nějakým způsobem vidět opravdu to negativní, co zatím objektivně stojí. Jatka jsou hrozný, laboratoře jsou hrozný, transporty jsou hrozný, to utrpení se tam děje. A my si tady o tom nemusíme povídat. Každopádně, pokud jste to už jakoby začali vidět, krok číslo 1, pochvalte se, protože to chce velkou odvahu vidět tyhle věci. A to myslím opravdu vážně, to není jako bon mot ani nějak s nadsázkou. Protože jednak to znám a jednak vím, co to vlastně obnáší, jako vůbec to ustát. Dole věta, umět nebýt sebedestruktivní, je základní předpoklad vlastně změny postoje k otázkám zabíjení zvířat. To je takový psychoterapeutický téma, seberestruktivita, mít se rád a tak dále, to určitě jste četli, zaslechli. Každopádně je to veliká pravda, protože ve chvíli, kdy se uchyluju k negativním emocím a nepracuju s nima a topím se v tom a utápím se v depresích, tak je to vlastně seberestruktivní, protože mě to nepomůže, zvířatům taky ne. A vlastně cítím se jenom špatně a vlastně jde to proti mně, vlastně sebedestruktivní. Tak dobrá zpráva, sílu proměnit ty negativní emoce v činy máme všichni, až na lidi, prostě, kteří jsou opravdu nějakým způsobem nemocný těžkýma depresema prostě, nebo prostě mají opravdu něco, s čím se léčí závažně, tak všichni máme sílu na to se s tím nějakým způsobem vyrovnat. Já jsem tady napsala krok číslo 2, přijmout zodpovědnost za to, co děláte. To znamená za to, jestli jsem vegan prostě nebo nejsem vegan, za to, jestli se na tom zúčastňuji nebo se toho neúčastním, vlastně třeba jatek a velkochovu a tak dále. Ale zkuste se zamyslet i nad konceptem, nad takovým mindsetem přijmutí odpovědnosti za to, co cítíte. Hodně se teď mluví o tom vlastně, jestli jsem oběť vnějších událostí nebo jestli nějakým způsobem aktivně reaguju a měním ty vnější události. Je na to spousta literatury, kdyby to někoho zajímalo. Dokonce teďko, myslím, že to jmenuje Nastavení mysli, vyšla docela hezká kniha, jestli jste ji někdo nečet. A tam je to vlastně hodně o tom, jakým způsobem už jako v dětském věku se děti naučí zacházet s realitou kolem. Zjišťuje se, že třeba v české kultuře máme hodně nastavení takový ty oběti. Jo, prostě dostal jsem 5 z diktátu třeba. Jo, a není tam to, jo, tak a v čem můžu být příště lepší, prostě je to jenom jako nějaký stupeň, který jsem dostal, ale je to o nějakém prožitku viny, o tom, že vlastně už od malička ty děti se naučí být jako takovou obětí toho, že ve škole prostě dostali špatnou známku. Ne, že je to prostě podnět pro nějaké jejich zlepšování a pro aktivní vlastně jako práci s tím dál. Kdo z vás si myslí, že je v takovém stádiu, že se rozloučil s tou pozicí oběti v životě? A to myslím jako celkově, nejenom v tom vztahu ke zvířatům. Jo. Super, to je vás hodně. To je velmi těžký totiž. To třeba v terapii to trvá velmi dlouho, se vůbec dostat jako k tomu základu, kdy vlastně nějakým způsobem, když třeba jste v terapii, nebo kdo jste byl, tak se s tím pracuje velmi dlouhodobě. Koukáme se vlastně, jaký jste měli rodinný model, co jste si vlastně přinesli, co máte nevědomě v sobě, jaký jste měli vzory. A je to velice těžký se vlastně z téhle pozice dostat, kor v české kultuře. Takže někdy je to sice pohodlnější, ale zkuste opravdu, co se týče ochrany zvířat a toho, co cítíte, jako vlastně díky tomu, co se děje se zvířaty, zkuste nějakým způsobem se nad tím zamyslet, protože to, co cítíte, o tom si vlastně do velké míry můžete rozhodovat. Budeme si o tom povídat. Mám tady dole větu pozor na nakažlivost emocí. Kdo jste slyšel o nakažlivosti emocí? Pardon. Nakažlivost emocí je takový evoluční pojem. Hodně jsou teď studie o tom, kdyby to někoho zajímalo, tak si to zkuste vygooglit. Je hodně studií vlastně o tom, že je to evoluční mechanismus, který platí i u některých, možná u většiny druhů zvířat. Když jsem třeba makak někde v nějakém pralese, tak je pro mě evolučně docela užitečný, když začnu cítit strach a ostatní makakové to z nějakých signálů, ať už neverbálních nebo nějakých verbálních v úvozovkách poznají. Zjišťuje se, že je to vlastně jeden z takových těch nevědomých mechanismů, který nám velmi funguje, aniž o něm víme.
A samozřejmě ve smyslu dobrý sluha, zlý pán nám může pomáhat, ale i škodit. Zkuste si proběhnout v hlavě situace, kdy mě může pomoct, že zacítím nějakou emoci od ostatních lidí. Láska. No, tam je to k diskuzi, ale jo. Nějaký humor třeba, když je nějaký super. Tak posledná. Humor, láska. Mm-hmm. Co vás ještě napadá? Mezi kamarádama, v rodině, mezi kámošima, jo? Jo. Ten strach je užitečný. Jo, a strach, přesně. Agrese. Agrese, jo. Přesně. Evolučně se má za to, že první byl strach, aby právě mohla nastoupit agrese, abych mohla udělat únik nebo útěk, takovou tu jednu z těch základních reakcí vlastně na nějaký nebezpečí. Pak se říká, že vlastně ty pozitivní emoce se nám vyvinuly až jakoby takový nadstandard, když jsme měli bezpečí, jestli znáte Maslowovu pyramidu, tak když jsme měli zabezpečen to dole, tak jsme si mohli dovolit být spokojený třeba nebo cítit lásku. Nakažlivost emocí tady zmiňuji proto, že v kombinaci se zodpovědností za svoje emoce, my jsme všichni zodpovědní za to, čím nakažujeme svoje okolí. Zní to velice otevřeně, ale myslím si já osobně, že je to veliká pravda. Znáte určitě lidi, kteří přijdou a začnou si hned stěžovat, prostě jak je všechno špatně, autobus nejel, prší, něco, cokoliv prostě a za chvíli úplně tam sedíte a jste nakažení prostě, jo. A znáte lidi, kteří přijdou a jsou entuziastický, jsou veselí, přesně humor, jsou přijímající, jsou prostě empatický a cítíte se s nima dobře, nemusí ani mluvit. Všichni jsme za to zodpovědní. Spoustu z těch věcí, které jsou negativní a které můžou nakažovat ostatní, tak zaposlouchá do toho zvuku. Tak vlastně děláme nevědomě. Jo, to, že si někdo stěžuje, hodně často nějaký rodinný model, že si to prostě neuvědomuje, doma si stěžovali všichni, tak já si stěžuju taky. Zamyslete se nad tím, čím vlastně v oblasti ochrany zvířat nakažujete ostatní lidi, v dobrým i ve špatném. Čím? Čím nakažujete ostatní? Možná, že třeba zmíníme svůj postoj, nebo své stravování, tak to už dokáže to okolí hrozně rozčinit. Nevím, že prostě odmítáme třeba něco si. Já to zopakuju, už jenom tím, že člověk odmítne se na tom podíle, tak už nakazí ostatní negativníma emocema. Bylo by super, kdyby je to nakazilo inspirací, ale za mě je ten proces vlastně o tom, že jim to aktivuje jejich obrany hodně často. Právě proto, že jim to ukáže, že oni třeba nejsou tak moc jakoby silný, aby to dokázali vidět. Tak se na to hned nasadí nějaká obrana. Pocit viny, přesně tak. Já mám třeba zkušenost s mojí mámou, která se mi celý roky smála, protože já nejím maso od nějakých 11 a zažila jsem si pekelný chvíle jako dítě, protože u nás se pořád vařil nějaký prase, prostě takový věci. A vlastně až, nevím za kolik, za 20 let potom mi byla schopná říct vlastně, že mě obdivuje, že ona tu sílu nemá. Jo, a to jsou prostě přesně tyhle ty situace. Jo, cítím pocit viny, tak si ulevím, jako zapnu si nějakou obranu. Jo. Čím ještě nakažujete ostatní? Já třeba mám říct naopak pozitivní reakce, že třeba moje okolí vidí, že jsou zdravější, že mám třeba zlepšenou imunitu, takže aniž jim to nějak vnutí, tak začínají přemýšlet nad tím, že asi na té zdraví stravě by teda mohlo něco být, jo? Takže a že jsem vlastně jakoby pozitivně pořád naladěná, ono to vždycky není, ale snažím se třeba, tak to taky přisuzují, že to na to můžu mít vliv, takže je to vlastně takový jako, jakoby teda nakažování dobrým způsobem, bez vnucování. Jo, tady zazněl entuziasmus, že tady posluchačka doufá, že entuziasmem, tady zaznívá naladění pozitivní, to je super. To si myslím, že je přesně vědomí, když se vědomě rozhodnu pro to nakažovat okolí něčím takovým, tak to je skvělý. Protože když bych se rozhodla nakažovat něčím negativním, tak to samozřejmě jako ničemu nepomůže, protože evolučně lidi slyší vlastně na pozitivní pobídky, motivace a jakýkoliv věmy. Takže pokud vlastně jsme schopni je nakazit nějakou pozitivní emocí anebo nějakým činem, tím, že přesně vidí, rozesmála ta imunita, já tady s tou rýmou dneska, tak nějakým vlastně činem, jakýmkoliv pozitivním nebo vzorem vlastně, modelem, tak to je skvělý taky. Zkuste si to v hlavě rozdělit na ty emoce, které vlastně předáváte těm lidem někdy i nevědomně a to, co děláte vědomně, jo, ty postoje vlastně, které vyjadřujete v činech. Teď jsme trochu v terminologii. Mhm. Slyšel druhý dotaz, třeba s tím souvisí, nemám pocit, že jo, třeba, nevím, zahlídnu nějaký špatný video, nebo jsem zúčastněná nějaké špatné, dal si třeba to, co se dětím zvířatům, nějaké utrpení,
a já mám potřebu to jako někomu sdělit, třeba kamarádce, protože prostě v tom nechci být sama, najednou prostě je mi úplně hrozně a mizerně a taky to řeknu nebo to ukážu a samozřejmě tím taky špatně nakazím tu kamarádku, až jakoby nechci, ty si to vlastně uvědomuju, ale jak třeba pracovat s tím, abych nějak v tu chvíli si to zkracovala a nemusela tím nevědomě nachodit jako ostatní. Jo, super dotaz, já ho zopakuju. Když vidím něco negativního třeba ve videu, co se děje zvířatům, tak mám potřebu to sdílet s někým, ale zároveň tím už jako nakažu někoho vlastně těma negativníma emocema. Jo, to je takový trošku konfliktíček. Zároveň bych asi oddělila sdílení versus jako potom to, že to opakovaně někomu říkám. To si myslím, že je ta hranice a asi bych dobře volila, komu to budu sdělovat. Jo, pokud mám někoho, kdo to třeba vidí stejně a pokud ta míra je taková, že já nevím, jsem něco viděla, jednou za měsíci o tom popovídáme, tak myslím, že to může přinést jako hluboký sdílení vlastně s druhým člověkem, protože vlastně můžu si představit, že on to cítí taky tak a taky si s tím třeba neví rady. Jo, to jsou chvíle, kdy vlastně bych odlišila to, že to opakovaně někomu říkám, to negativní. Kdybych to video viděla a přišla pak do školy nebo do práce a každej prostě, koho bych potkala, tak bych mu to tam vecpala, prostě jak to bylo hrozný, tak tam bych viděla to, že nakažu v okolí fakt něčím, co není třeba. A určitě je dobrý to sdílet. My si o tom budeme pak i povídat, protože samozřejmě ve dvou se to lépe táhne, všechny tyhle ty témata. A ještě mi k tomu možná napadá, že jedna z takových vyspělých, jako, vyspělých způsobů, jak s tím zacházet, je zbytečně se tomu nevystavovat. Jsou lidi, kteří opravdu se tak jako sebe trýznějí trošku tím, že koukají na většinu těch negativních videí, i když jsou dávno vegani. Máte to někdo? Jo, málo. To jsem ráda. No, už to tady leze. Já jsem to mám poznámku, když jsem věděla. Jakože já to mám zbyl vás ten, takže já jsem vyvívat na skoro, co to lidi mělo úplně. Jo, já to zopakuju nahlas. Máme tady zajímavý příspěvek, že tady s posluchačem to nic nedělá. Čím si to vysvětluje, že to s tebou už nic nedělá? To si člověk zvykne na tu situaci. Je to stejné vlastně, jako já se to mají zvále, když si akceptuje to, co vidí, a tím pádem s tím nemám úplně problém. Nebo ty emoce už nejsou tak silné. Jo, zvyknutí si na tu situaci. A dokázal bys říct, která obrana se ti aktivuje teda? Dokázal bys teda říct, která ta obrana z těch, o kterých jsme si povídali, se ti aktivuje, abys to necítil? To je ten princip právě. Tam budá to takové, jak bych řeknul nějaké přísloví, tak to je shit happens, prostě. Děje se, shit happens, prostě. Stát, děje se to i to obrana. A pod kterou to zahledí. Racionalit to není. Nevím. Tam bude víc kombinace, jako to nebude. Tak se o tom pak popřemýšlej třeba, která z nich to bude. Jo, bude to kombinace, přesně. Myslím si i já. Každopádně to je příklad, jeden z mála, kdy nám obrany můžou k něčemu být. Že prostě ve chvíli, kdy třeba já mám za sebou jednu situaci, kdy jsme dabovali prostě takovýhle video a já se fakt jim nevystavuju ráda, protože to nemám zapotřebí, už vždycky říkám s nadsázkou. Ale na tohle jsem se dívat musela prostě. Takže nebo to bylo i myslím v tom postu nebo v tom rozhovoru, když jsem natáčela v Koreji a před mnou tam zabíjeli psy, tak je to vlastně chvíle, když s tím umíte vědomě pracovat, hodí nějaká obrana, nebo v thaiboxu, když jdete do ringu. Jo, tam se taky vlastně, tam dochází k tomu, že člověk nějakým způsobem vlastně přijme nějakou obranu, zaktivuje si ji. A tam se mu to hodí, nebo v té válce prostě. Jo. Tam nám pomůžou prostě nějakým způsobem přežít. Každopádně znova potrhuju asi tak 30krát slovo vědomě. Jo. Ve chvíli, kdy vím, že prostě tohle mi funguje a musím se na to dívat, tak vím, že to zapnu a bude mi to fungovat. Ale pozor, aby se mi to nedělo i v jiných oblastech v životě, třeba v partnerství. Ono pak se to děje. Když to opravdu používám vědomě, není o tom jako efektivní. Když to používám nevědomě, tak přece jenom to je takový lepší pro mě, že to... Super, super dotaz. Zase to zopakuju nahlas, jestli když používám obranu vědomě, jestli se nesníží ta efektivita, jestli tomu dobře rozumím. Nesníží. Tady jsi viděl případ, že vlastně ono to jako nějak funguje. Někdy prostě můžu o něčem vědět, že vlastně nějakou obranu používám a můžu si ji uvědomit v nějaké oblasti života, ale v další mi může klidně fungovat dál a nemusím o ní vůbec vědět. Jo, to je úplně normální třeba v terapii, že se odkryje, že já nevím co, když koukám na videa ze zvířaty, tak mi funguje tahle obrana, ale až třeba 2 roky poté si uvědomím, a sakra, ona mi funguje i s partnerem třeba. Jo, takže ne. A mnohdy je naopak dobrý, když o nich vím, protože oni potom nějakým způsobem, když s nimi umím pracovat, je debata na trošku hlubší
vlastně rozebrání tohohle všeho, jak to vlastně funguje, ale oni potom vlastně můžou být způsob, jak se naučím s tím pracovat. Oni se rozdělou na vyspělý a nevyspělý obrany. Zazněla tady jedna z těch vyspělých, to je humor třeba. Jo, já třeba, když mám před zápasem, tak potřebuji, aby jsme se smáli. Je to obrana, vím o tom, ale funguje mi skvěle. Jo, a dokážu si ji tam zapnout. Někdy před zápasem dokážu usnout. To je regrese. Jo, a funguje mi výborně. Prostě mám dětské chování, že prostě mám stres, tak z něj odejdu. Takhle to děti dělají, že usnou prostě. Jo, a každý z nás máme nějaké takovéhle věci, které i když si je uvědomu a vím o nich, ale přivítám je v tom životě a umím s nima pracovat, tak pořád jsou stejně intenzivní. Ale super dotaz. Jo. Jo. Ještě něco vás zajímá? Možná ještě, když jsem přestala jít na sol, protože několik let, tak jsem zjistila, že jsou méně agresivní, takže jsem ráda, že ne, to je opravdu. Já jsem třeba byla zúžila, že jsem někdy něco rozčila, jsem třeba rozbila nějaké věci a teď už se mi to nestává. Takže to přizuzuju tady tomu, že není maso. A tím pádem nenakážu svoje okolí, jako nějakým agresivním jednáním, takže jsou za to vděčná. Jo. Slyšeli jste všichni, nemusím opakovat, jo? Pro záznam, dobře, no, oprůst trochu teda. Zkráceně řečeno, že měli jsme tady od posluchačky příspěvek, že vlastně jak přestala jíst maso, cítí se méně agresivní a nenakažuje tím okolí. Jo, super. Každý máme jinou práci třeba i s agresí. Jo, vem si třeba nás Vegan Fighter, můžeme se ptat Honzy, jestli tady ještě je, a vlastně ani nemyslím, že už odešel, jak pracuje se svojí agresí. Jo, je to vlastně o tom se naučit s tím pracovat, jak? To už je prostě každýho z nás potom věc. Někdo to promění do zápasu v thaiboxu, někdo to nějakým způsobem promění v nějaký postoje a činy, o kterých se budeme povídat. Možná otázka zajímavá, jak jste s tím pracovala vy, kam se poděla vaše agrese, protože ona je přirozená, že jo? Ta se jenom prostě přemysťuje z různých oblastí, ta nemizí naštěstí. Ona je dost užitečná v životě. Možná jsem začala víc sportovat. Možná tím. Super. Já to teda přisuzuju hlavně tady tomu, že jsem prostě se takhle rozhodla. Děkujem. Ještě se hlásil někdo vzadu? No, tak vlastně výsledek, který je tohle snažení, je vlastně umět zapínat a vypínat obranu. Řeknu na hlas. Bylo to s otazníkem nebo s tečkou? Já jsem to tak pochopil, otázka, jestli to bylo dobré. Takže s otazníkem. Jestli výsledek toho všeho je, že by člověk měl umět zapínat a vypínat obrany. Jo. Svým způsobem ano, ale to je hodně daleký cíl. Jo, to jsme se dostali na úroveň nějakého tibetského mistra, který plně ovládá prostě všechno, co má v mozku a v psychice. Vypadá to velmi jednoduše, ale ta cesta k tomu je fakt jako těžká, protože třeba v terapii je člověk několik let proto, že postupně odkrýváte, co všechno tam člověk má v tom nevědomí a kde všude má zapnutý obrany. Takže princip ano, ano, tam je tečka, ale na jak je to dlouho a jakým způsobem vlastně na to, tak to je opravdu u každého jiný, řekněme, jinak i dlouhý, dlouhodobý. Tak ještě někdo? Takhle s někým diskutuju a chci, aby ty obrany jsou. Není dobrý, než třeba bavit se s ním o veganství, tak se s ním bavit o těch obranách, jako tak čistě jako... Najdu spožnost kodu, že teda to pochopí, jak to funguje. A pak přejít na to veganství s tím, že musí vědomí, že to vlastně používá, jo? A tím mu jako řeknu ty zbraně, který mu zbrání. Jo. Byl tady taky zase zajímavý příspěvek a dotaz, jestli když se s někým bavím o veganství, není dobrý upozornit na ty obrany a vzít mu tím vlastně ty zbraně a pak až pokračovat k té debatě o veganství. Mhm. Jo i ne, protože to je ten princip té obrany. Když jí má někdo zapnutou hodně silně, tak se zvedne to, o čem jsme si povídali, co Freud nazýval odpor. Zvedne se to, že ten člověk už nebude chtít dál diskutovat. Co mi to tady povídáš, prostě nazdar. Jo, zaznělo tam, vezmu mu ty zbraně. To je první předpoklad, že já do toho nesmím jít, že chci vyhrát tady do té debaty. Je to sice, já to chápu, ale skutečný respekt v debatě, podle mýho názoru, nikdy nemůže být ve chvíli, kdy jeden tam jde brát někomu zbraně. Jo, jestli mi rozumíš. Jo, ale teoreticky je super, pokud máš naproti sobě třeba člověka, který se zajímá o svůj osobnostní rozvoj, tak říct, hele, a přemýšlel jsi někdy o obranách, jako, a když ten druhý člověk třeba, jo, o tom jsem něco čet, tak nenapadlo tě třeba, že i v té oblasti zvířat jako se můžou nám všem aktivovat. Jak si myslím, že s hodně málo lidma to pak ale může být kvalitní debata, která může opravdu jako tu cestu tam vydláždit k tomu hezkému povídání o tom, co se děje zvířatům. Fakt jako hezkému ve smyslu otevřenému. Hm? Jo.
Ještě něco nás napadá k obranám? Ještě mám to za problém. Moje kamarádky reagují tak, že jako se jim to líbí a je to fajn, ale můj chlap by to nejedl. Nebo moje rodina by to neakceptovala. A tím je to pro ně vyřešené. A prostě s tím jako nevládnu. Jo, máme tady příspěvek k tomu, že vlastně, no, teď přemýšlím, jestli tím poukazujete jako na gender, na ženy, anebo jako na rodinu. Já mám teda speciálně zkušenost jako s ženami, obráceně, většinou, když chlap už je přístupný, já teda aspoň mám takovou zkušenost, když je přístupný debatě, tak to akceptuje sám za sebe, tak jako když to ty moje kamarádky, ty prostě to převracejí na tu rodinu. Jo, odkaz vlastně na rodinu, že oni by to třeba jedli, ale rodina ne. Tam taky můžeme se zamýšlet nad tím, která obrana se těm lidem může jako aktivovat v tu chvíli. Jo, jako je to hodně často o tom vlastně být sám jako s tím názorem, to je o odvaze a tak dále. To jsme se dostali k nějakým jako třeba i osobnostním charakteristikám, který podle mýho názoru, pokud jste vegani, tak jste si museli vyvinout docela hezky, jako třeba být vlastně fakt odvážný a žít ve většinové populaci, stát si za svým názorem a stát si za svým třeba v rodině, kde všichni jí maso. A já nevím, třeba narodí se třeba malý dítě. Myslím, že to jsou takové těžké situace, kdy si uhájet vlastně právo na svůj názor, kdy se vlastně jako tam promítá spousta ještě dalších věcí mimo obran a mimo to, že třeba chlapi můžou mít k tomu jakoby jiný postoj. Já se zrovna teď mě napadá, zeptám Honzi, jak to mají chlapi. Čekal jsi to, viď? No, tak si to vem. No, jenom řeknu, jako za mě... Já jsem se těch obran teda zbavil strašně brzo, protože prostě ta láska ke zvířatům mi jako strašně silná emoce a dal jsem si to tam jako hrozně silnou a bylo to prostě součástí jakoby toho genderu do určitý míry, protože když to člověk postaví tak, že jakoby ta mužnost, nebo jestli vám říká, ta maskulinita je prostě i o tom prostě chránit slabší, no. Takže myslím si, že spousta chlapů v dnešní době speciálně už to má postavený tak, že prostě, vlastně já co znám lidi, já znám lidi z Vegan Fighter, tak prostě to berou tak, že je to určitě mít naše povinnost prostě stát za těma zvířatama a stát za tím, snažit se to svoje okolí prostě aktivně měnit, pozitivně samozřejmě, ale myslím, že tohle se strašně změnilo, že prostě ještě před třeba 20 lety kolik tady bylo veganů, že? Nebo vegetariánů, no? To bylo fakt jako úplně jiná postavení a dneska po spoustu lidí, speciálně třeba v bojových sportech, je to fakt jako samozřejmost a berou to tak, že prostě za tím stojí a je to součást prostě jejich identity, jako pozitivním směru. Děkujem za gender příspěvek a ještě se tě zeptám, jak se zbavil svý obrany? Poděl se s námi. Já už ani nevím, mě bylo tak málo tehdy, jako to bylo v dětství prostě a já jsem ani na tě nepřemýšlel, že by to mohlo být jinak, no, takže prostě, hej. A co se s tebou pak dělo? Cítil jsi nějaký negativní emoce, jak si tady o tom povídáme, že vlastně princip je ten, že jakmile si deaktivuješ obranu, tak vlastně se s tím skonfrontuješ svým způsobem naplno. Jako u sebe určitě ne, ale spíš jako je těžký se vyrovnat s tím, že vlastně to okolí to vidí jinak, no, jako speciálně jako u blízkých lidí, je prostě... složitý se s tím vyrovnat, že prostě to člověk vidí, že oni se na tom podílí. To je to mě třeba osobně přijde na tom jako nejtěžší. U většiny populace člověk řekne, no tak jako hold, tak je, jo. Ale prostě když jsou to blízký lidi a prostě nevidí to a podílí se na tom a to člověk ví, tak prostě tohle mě osobně třeba přijde nejtěžší a jsem to zase s tím jako nesrovnal teď, jo. Tomu rozumím. Máte to někdo podobně? Jako rodiče a takový, jo, jasně. To máme asi všichni podobně. Když jsem dělala svoji psychoanalýzu, takový typ pro Honzu, tak mi psychoanalytik říkal, že rodiče nechme být. Ty prostě se snažme, tam to prostě akceptuj, že to tak jakoby je, když to nebylo doteď nějak, tak u rodičů je velmi malá pravděpodobnost, že se něco vyřeší. Že se to změní třeba. Jo, ale když jsou to pak lidi, kteří jsou vlastně, já nevím, kámoši a tak dále, tak tam si myslím, že člověk může tím svým příkladem a inspirací změnit hodně. Jenom u těch blízkých lidí je to fakt těžký. I psychoanalyticky. Tak pojďme na to, jak vlastně pracovat se svýma emocema, pokud si teda začnu něco uvědomovat. Já bych to asi rozdělila, že to máme trošku systém na nějaký akutní emoce a opakující se emoce. Akutní emoce jsou ty, pokud někdo jezdíte třeba teďko na protesty před Jatka a tak dále, na mě se teď docela obracejí lidi z těch akcí,
abych jim pomohla vlastně, protože tam zažili jako fakt takový trauma, že vlastně nevědí, co s tím teď dělat dál, což úplně chápu. A na zvládání opakující se emocí, o těch si tady povídáme, ve chvíli, kdy vlastně mě přestane platit nebo být aktivní nějaká obrana, tak to cítím opakovaně. Přesně, jak říkal Honza, třeba blbě se mi vyrovnává s tím, že moji blízký lidi prostě dál jako se na tom podílí, i když to ví, s tím jejich rozhodnutím jako nedokážu to respektovat a tak dále a přitom musím vlastně svým způsobem. A někdo má vlastně, nebo hodně lidí podle mého názoru má to, že vidí nějaký film a mají to před očima pořád, prostě jim líto těch zvířat, opakujou se mi vlastně nějaký emoce. A co s tím? Teď tady poprosím tady šikovného muže na video, nevím, který z vás to byl tady. Mám tady video, který si pojďme nejdřív pustit, je teda anglicky, ale pak si řekneme vlastně co. Jmenuje se to Amygdala Hijack, neznáte to někdo? Únos amygdaly. Je to vlastně o tom, co se s náma děje. Když nám to nefunguje z té prezentace, tak to tady teď musíme natáhnout z Google. Ale podle mýho názoru je to jedno z nejlepších a nejnázornějších videí, vlastně, který velmi přehledně mluví o tom, co se se mnou děje, když cítím nějakou aktuální emoci a co s tím můžu dělat, jak si můžu jednoduše pomoct. Je to krátký a my si to v půlce stopneme, protože to pak pokračuje ještě jiným tématem. When customers are dissatisfied with your service, their feelings can run high. They may have emotional outbursts which seem impossible to deal with. Understanding why people have emotional outbursts can help us control them. Put simply, the amygdala is the emotional center of the brain. Dáme ještě jednou se silnějším zvukem, jo, protože na začátku jste to asi neslyšeli. Viděli jste je tam v téhle verzi, jo? Fakt jo, tak to jsem. Aha, no tak super. When customers are dissatisfied with your service, their feelings can run high. They may have emotional outbursts which seem impossible to deal with. Understanding why people have emotional outbursts can help us control them. Put simply, the amygdala is the emotional center of the brain and the cortex is the thinking area. In particularly stressful or intense situations, the amygdala takes over the cortex, preparing us for fight or flight. And it makes it difficult for us to use intelligence or reasoning. This is known as the amygdala hijack. During an amygdala hijack, adrenaline is released and stays in the body for about 18 minutes. Já pro ty, kteří nemluví anglicky, protože tam máme jenom anglické titulky, tak nevím, jak moc jste z toho rozuměli. Je to vlastně o tom, ještě si pak pustíme další část, že vlastně ve chvíli, kdy čelím jakýkoliv životní situaci, ať je to utrpení zvířat nebo cokoliv jiného, tak mám v mozku vlastně samozřejmě X center, který si mi můžou aktivovat. Jedno z nich je amygdala, vlastně centrum, který je zodpovědný za prožitky, za přímý prožívání emocí. A pak neokortex, to jsou myšlenky, to je ratio. My jsme to tady, nám se to nepodařilo stopnout dřív, každopádně tam v tom úvodu vlastně povídali o tom, jakým způsobem se amygdala rychle zapne a pokud vlastně se nám zapne ten emoční okruh v mozku, tak nám vydrží vlastně hormony jako adrenalin a třeba kortizol, jako klidně tady píšou 18 minut v těle. Takže proto jsou ty emoce vlastně i takový, že nás tak jako dokážou jako dlouho držet, protože vlastně je to hormonální mechanismus, to všichni znáte ze školy. A teď tam bude ještě ukázáno vlastně amygdala versus cortex, jak to funguje. Jo? To znamená emoce versus ratio. Here's an example of the amygdala hijack in action. Příklad amygdaly. The amygdala hijack is characterized by three signs. A strong emotional reaction, a sudden onset, a teď se mluví o tom vlastně, jak jste viděli tu ukázku toho, když zareaguje amygdala, když nám fakt sepne emoce, když jste viděli tu bitku tam, tak vlastně je to charakterizované tím, že vybuchnu nějakou emocí. Je to rychlý. A můžeme pustit? Regretting your actions later. Any strong emotion can trip off the amygdala and impair the cortex's working memory. Já bych si to jinak stopovala sama, děkuju. A vlastně stane se nám to, že všechna ta energie se dostane do té amygdaly. Nám přestane pracovat kortex. To znamená, to hlavní, pokud cítím nějakou aktuální emoci, že mě prostě, já nevím, vidím transport se zvířaty a fakt jsem z toho hotová,
tak se mi děje to, že se mi vlastně moje mentální aktivita přesunula do center emočních. Já si můžu pomoct jednoduchýma technikama jako dýchání, abych přesunula zase zpátky okysličení do neokortexu. Teď to říkám trošku tak jako velmi laicky, ale každopádně princip, o kterém si pak budeme povídat, co s tím, je, aby se vzala ta aktivita z amygdaly a vrátila se zpátky do té logické, racionální oblasti, která kontroluje ty emoce. A potom já vlastně můžu mnohem líp pracovat s tím, co cítím. Nejsem oběť toho, co cítím, ale můžu to ovlivňovat. Je to princip meditací, je to princip vlastně jakoby emoční inteligence. Z jakýhokoliv úhlu se na to podíváte, tak to vždycky o tom, že já beru vlastně tu akci z té amygdaly z toho emočního centra. On je tam samozřejmě víc těch mozkových struktur, ale každopádně princip je ten, že já potřebuji znova začít trošku racionálně uvažovat. Rationality is overwhelmed by emotions and stops us from being able to think clearly. If you have an emotional outburst, you can regain control by forcing the thinking part of your brain into action. By labeling your emotions, you can reduce their intensity and return some of the activity back to the... První rada je, abyste vlastně si uměli pojmenovat tu emoci, co se s váma děje. Nevím, jak často to děláte, nebo jestli to někdy děláte, ale uvědomění si jenom toho, že se nějak cítím a zkusit si to pojmenovat jak, vrací tu aktivitu do toho neokortexu. To je velice důležitý krok, který vypadá velice jednoduše, ale je to stěžejní moment, ve kterém vy se můžete vrátit zpátky k tomu, abyste tu emoci uměli trošku kontrolovat v tom prožitku. Takže pokud si uvědomím, jo, jsem vsteklá, jako fakt cítím vztek teďko, tak vracíte vlastně to, co se ve vás děje z prožitku, do slov. A tam se snižuje ta intenzita toho prožívání. Je to jasný tenhle mechanismus? Jenom dejte signál. Jo, jo. Cortex, thus increasing cognitive control. The technique of giving assertive feedback is a good way to force the thinking part of your brain to analyze the situation. To do this, you identify how you feel, what is the emotion, about what, what event or behavior caused it, and why? Why did? Jo, a tady skončíme i s tím videem, protože tohle to je to hlavní, co potřebujete vědět. Jak se cítím, v souvislosti s čím a proč. Ve chvíli, kdy si umím udělat takovouhle rychlou analýzu, tak zkuste si to vyzkoušet ve první situaci, kterou v životě budete mít, až vás někdo naštve, rozesmutní a tak dále. Tak opravdu se dostanete k tomu, že ta emoce vás jako tolik nebude ovládat. Máte s tím někdo zkušenost? Jako někdo třeba, kdo medituje? Ono je to jako princip i meditační. Jo, jo, tady vidím přikývnutí. Jo, zkušenost nebo dotaz? Zkušenost. Jo, jo. V meditacích je taky, nebo vlastně v buddhismu je taky vlastně pozorování emocí. Jako nechávat vlastně jako emoce prostě procházet náma. Jsou tam připodobnění typu, já nevím, myšlenky a emoce jsou mraky, které připlujou, podívám se na ně, odplujou. Těch vlastně mechanismů, jak s tím zacházet, je spousta. Bohužel na to nemáme tolik času. Ale je to takový jako rychlý rady k tomu, co dělat, když jsem konfrontovaná s nějakou aktuální negativní emocí, co se týče toho třeba, co se děje se zvířaty, nebo s nadsázkou jsem tam napsala v nějakých debatách o veganství. Jo, tam jako vás lidi můžou někdy naštvat. Ten bod číslo 3, práce s tělem ještě možná, ten dech je hrozně důležitý, je důležitý se uzemnit, protože to tělo dostává signály, kterých si většinou nejsme moc vědomí. Jo, když jsem takhle překřížená, jako já mám tady nohy teďko, tak moje tělo dostává takzvanou jako obranou reakci, třeba mě, já mám nakopanou nohu, já mám tady celý modrý stehno, takže si ji odlehču, ale když si dám nohy na zem, tak mě to jako uzemní v té emoci a moje tělo dostane signál jako neprožívat tolik tu emoci. Jsou to všechno vlastně okruhy, které jsou spojené a tak jednoduché věci jako dýchání, to jak sedím, to jakým způsobem vlastně v tu chvíli se jako nadechnu, třeba vydechnu, tak to všechno mě pomůže tu emoci výrazně prostě zredukovat z toho prožitku, kdy jsem z toho úplně hotová až jako do prožitku, kdy jako jo, je to blbý, ale dobrý, to zvládnem. Jo, je to o té intenzitě, s kterou pracuju. Pokud by to někoho zajímalo, tak jak říkám, je to součást emoční inteligence vlastně, takže v hodně dobrých knížkách, nebo v mnoha knížkách najdete hodně dobrý vlastně tipy, takhle jsem to chtěla říct. A princip je ten, že vlastně aktivuju ten neokortex, jo, beru emoci, tu sílu, tu intenzitu vlastně z těch emočních okruhů. Ty jsou evolučně starší, ten neokortex je evolučně mladší, takže proto to musíme dělat vědomě, protože příroda nás pro tohle moc nevybavila. Ups, yeah. Tak, tady
Máme potom takový jako jenom shrnutí, o tom jsme si povídali, že vlastně můžu cítit, já nevím, tady jsem vypsal lítost, soucit, zděšení, hnus, odpor, vztek, agresi. Každý máme jiný základní emoce podle vzorce rodinného, který vlastně jsme okoukali od rodičů. V každé rodině jsou nějaké primární emoce, ke kterým saháme, ať se děje, co se děje. Takže i když vidím něco ošklivého se zvířaty, tak zkuste si teď proběhnout, co cítíte za emoci. Každý z nás bude mít něco jiného. Bude jich jako několik jenom, ale klidně bychom tady mohli utvořit několik skupin agresářů, třeba lítostářů, třeba a ty, co mají hnus třeba, nebo něco takového. Tak a pokud umím s nima trošku pracovat, to byla ta část tou amygdalou, tak si můžu jako trošku ulevit, ale já ty emoce taky můžu cítit jako pořád vlastně ve chvíli, kdy deaktivuju ty obrany, tak se dostanu k tomu, že ty emoce jsou se mnou vlastně pořád, že je mi líto těch zvířat třeba pořád, nebo mám vztek na to, co se jim děje. A samozřejmě je velice nepraktický si každou emoci takhle rozdejchávat a to by člověk nedělal nic jiného. V terapii jeden takový tip, který jsem si říkala, že by pro vás mohl být užitečný ve chvíli, kdy cítím nějakou negativní emoci dlouhodobě, tak třeba v terapii je to téma takzvaný. To znamená, jako upozorní mi to na to, že něco není v pořádku. Pokud mi začne být líto natolik, že na to fakt furt myslím, tak je dobrý s tím něco udělat. Bavili jsme se o těch obětech, tady já to jenom proběhnu. Myslím, že hlavní část je uvědomit si, že s tím můžu něco udělat. Jo, že vlastně nejsem ta oběť okolností, že prostě jako jo, já žiju v tak blbým světě, že prostě tady jsou jatka a tak. Jo, to je fakt, ale zároveň s tím můžete spoustu věcí taky udělat. Nemusíte se to třeba účastnit a můžete i proti tomu něco udělat. Pravidlo číslo 2, který je někdy velmi těžký, uvědomit si vlastně, co je reálný, co reálně změnit můžu a nemůžu. Nemůžu teď jako tady zmačknout nějaký čudlík a vydelítovat všechny jatka ze světa, ale můžu se připojit třeba k tomu čudlíku pomyslnému, který to udělá postupně. Vidíte sami, jak vlastně třeba veganský hnutí a vůbec to, kolik lidí teď začíná být vegany, jak to vlastně rychle roste. Já třeba za těch 20 let, co jsem veganka, tak musím říct, že se to změnilo úplně neuvěřitelně a myslím, že ten trend opravdu pokračuje výborně. A je reálný vlastně vnímat tu změnu a připojit se k ní. Není reálný jako věřit, že to změním za noc. Ale ve chvíli, kdy vlastně ta poslední věta je hodně důležitá, proměňte sílu negativní emoce v aktivitu. To myslím, že je takový stěžejní bod tak toho našeho workshopu tady celého, aby vlastně jako vy jste měli tu svobodu se rozhodnout, co s tím uděláte. Ve chvíli, kdy mě to štve, tak jak jsme říkali, můžu ležet v těch emocích, v depresích a ve vzteku, anebo můžu prostě jít a můžu nějakým způsobem jakoby měnit to, co dělám, měnit postoj, měnit svůj životní styl a připojit se k tomu, že tu změnu jakoby dělám v tom světě. Můj tip je inspirovat se pozitivní psychologií, takovým tím aktivním a pozitivním přístupem. Z jednoho důvodu, evolučně jsme líp naladěni na pozitivní pobídky. A vy se tak budete cítit líp. Zase nemáme na to úplně čas, ale pozitivní psychologie je super směr teďko, takže doporučuji si zagooglit a je to spojený i s tím nakažováním, okolí emocema a tak dále. Je to obrovský takový proud, který vám dá v oblasti ochrany zvířat spousty inspirace, jak se cítit líp. Doplnila jsem tam obklopovat se lidmi s podobným naladěním, protože když se budu obklopovat lidma, kteří si stěžují a kteří pořád mě budou házet do depresí, že se nic stejně nezmění a tak dále, tak se tak začnu cítit taky, protože už vím, že je to nakažlivý. Takže je moje svoboda se vlastně obklopit lidma, kteří mě dají to, co já chci, ne to, co prostě nějakým způsobem jako jsem nakoupila tím, že prostě je to kolegyně vedle u stolu. Jo, prostě nějakým způsobem si tohleto aktivně měnit, to můžete úplně krásně. A komunikaci s respektem, o tý jsme se bavili, vlastně jako nenutit těm lidem nic a fakt komunikovat pozitivně mnohdy udělá mnohem víc. No a ta zlatá rada je změnit svůj životní postoj a činy, protože přesně jak jsem říkala, pokud v terapii narazíme na nějaký téma, kdy cítím opakovaně negativní emoci, je to vždycky o tom, jako, že je tady nějaký vykřičník, nějaká taková stopka a je to ohledání té cesty jinak. Začít být vegan, začít vlastně dělat nějakým způsobem ty věci, já jsem to tady napsala, začnu pomáhat s organizací Vegan Festu třeba, jo. Ta intenzita je různá, založím si vegan business, začnu provozovat vegan restauraci, vegan blog prostě a tak dále. A hodně důležitý je odlišit, což se teďko, my se o tom ve Vegan Fighteru teď hodně bavíme, odlišit, kdy se vlastně, kdy to dělám jako, nebo takhle, pracovat se svýma motivama, proč to dělám. Některý lidi teď v současné době se hodně zviditelňují třeba na ochraně zvířat a to je zase nějaký nevyřešený téma, potřebuji být vidět prostě a tak dále. My se s tím teď třeba hodně setkáváme a pro mě osobně je super třeba my, jak to máme ve Vegan Fighteru, že
jsou pro nás třeba důležitý výsledky. Fakt jako vidět, že se třeba něco mění. Jako potěší nás, že vidíme dav třeba na vedí náplavce a tak dále a nepotřebujeme se s ním fotit selfiečka, jo, a tak dále. Takže jenom taková inspirace ode mě. To kontinuum, vlastně, co můžete dělat, je různý. A pak jsou v tom různý i ty vaše motivy. Jo, to tím chci říct, jako přemýšlejte o tom vlastně, co děláte a proč to opravdu děláte, protože ta nevědomá motivace v tom někdy může být jako úplně jiná svým způsobem. Ale ta odpověď je vlastně i v tom, že prostě jenom přestanu jíst třeba maso. I to je dost, jako každý z nás to má jiný. A určitě je super, pokud já to dokážu pak i respektovat. Každý máme čas na něco jiného. A máme ho jindy. Já jsem třeba, můj partner mi z začátku tvrdil, že nikdy nebude vegan prostě. A za měsíc mi oznámil, že je vegan, takže jako prostě je to vlastně o tom, že na to máme každý svůj timing. To se prostě nedá uspěchat. No a když se dostanete do té změny postojů, činů nebo životního stylu, tak ta červená šipka je taková nezřetelná. Jo? Tím jsem chtěla vyjádřit to, že vlastně pokud se už dostanete k tomu, že fakt najdete ten svůj smysl třeba v tom, že začnete pracovat pro zvířata nebo začnete prostě žít tak, že začnete mít dobrý pocit, že prostě kvůli mě tam jako na ty jatka nejedou, tak se málo kdy člověk už potom dostane do té fáze aktivních obran, protože nemá proč. A to je celý ten princip. Ve chvíli, kdy pochopím vlastně a najdu si v tom nějakou svoji cestu, která vůbec není jednoduchá. Jak jsem říkala, my nemůžeme ty jatka bohužel zničit, nějakým způsobem odstranit ze světa, ale můžeme k tomu přispět prostě. Takže pokud já si najdu svůj způsob, tak je to podle mého názoru to nejlepší. A to všechno mě může naučit. Teď jsem vypsala pár takových inspirativních otázek nebo inspiračních pro vás, jaký obrany používám nejčastěji a proč taky. Jo, pokud to někoho baví vlastně se nad tím zamýšlet, tak je to vždycky nějaký model z rodiny. Jo, zkuste si představit mámu, tátu, jako co používali za obrany a z 90% pravděpodobností jste to chytili taky, aniž o tom víte, protože vám to v dobrý víře předali. To je prostě evoluční mechanismus, jak se transgeneračně přenáší různý nešvary, takže je úplně super se nad tím třeba zamyslet. Potom je taky docela fajn, my jsme si o tom moc nepovídali, jaký osobní téma se mi aktivuje, když se setkám s ubližováním zvířatům. Každému z nás něco jiného. Bavili jsme se o tom, že každý z nás může reagovat jinou emocí. Někdo může cítit vztek, někdo může cítit lítost třeba. A každému z nás se aktivuje něco, co ale teď tady obrovsky přesahuju vlastně tady ten jako malej časový rozměr tematický, který tady máme. Jo. Ale pokud někdo se v tom svým osobnostním rozvoji už jako pokročili vlastně, nebo pokročili jste, tak je docela fajn si vlastně navnímat, co mě vlastně jako se nejčastěji objevuje jako moje reakce, co mi na tom vlastně nejvíc vadí. Protože je dost pravděpodobný, že to souvisí s nějakým mým tématem. Hodně často zkuste si třeba popovídat s dobrýma přátelema nebo tady o té přednášce a porovnat si vlastně, co mě na tom ubližování zvířatům vlastně vadí. Co to tam jako mám já? A uvidíte, že to každý zdaleka nemáme to samý. Tak, potom určitě se na tom dozvíte stoprocentně, jestli máte primární nastavení pozitivní nebo negativní, jestli jste se naučili být oběť nebo prostě takový ty hybatelé. Naučíte se metodu postupných kroků, protože nic jiného vám nezbyde. To znamená, to je třeba v coachingu taková ta zlatá cesta jako k jakýkoliv změně. Říká se, že evolučně jsme naladěni na to, aby nás velký změny děsily, aby v nás vyvolali vlastně jakoby odpor a poplachovou reakci. Takže jako metoda postupných kroků se hodí do celého života. Určitě, co za mě je největší plus, tak přiblížíte se opravdovosti. Jo, říká se tomu třeba u projekcí, když si stáhnete projekce, když přestanete obvinovat lidi z tři tečky, ty jsi tak vzteklej, je to můj vztek, ty jsi tak nemožnej, cítím se nemožně, ty jsi tak, nevím, tři tečky, já se cítím tak, já to hážu na toho druhého. Takže ve chvíli, kdy dokážete stáhnout tyhle projekce, tak uvidíte vlastně opravdu ty lidi, protože ve chvíli, kdy tam máte zapnutý obrany, tak vidíte sami sebe, to funguje jako zrcadlo. No a najdete smysl, protože ten nemůžete najít, když máte aktivovanou jakoukoliv obranu, protože doufám, že to nemusím teď už tady po té hodině vysvětlovat, jak to funguje, ale to je prostě ten princip toho, že když mám zapnutou obranu, tak to nikdy nemůžu vidět reálně ten svět, ty lidi, ty vztahy a i to, co se děje se zvířaty. Ideální příklad jsou takový ty reklamy, kde jsou ty šťastný zvířátka, veselá kráva a podobně, že jo? To je nereálný pohled prostě. Reálný pohled je to, jak ty zvířata tam žijou a kam pak jedou a co se s nima děje. Takže ve chvíli, kdy se tím peklem probijete, tak najdete svůj smysl opravdu. A to je vlastně jako možná taková tečka nakonec.
Dávám to šanci pomoct zvířatům, opravdu jim pomoct. A jsem tady si dovolila pozdílet jednu svoji takovou osobní věc. Tohle je vegína plavka, asi znáte Vegan Fightera vegína plavku. My organizujeme akce v Praze a tohle je třeba pro mě takový moment, kdy, když si takhle vylezeme občas s klukama nahoru a koukáme na ten dav, tak to je ten moment, kdy já vím, že jsem našla ten smysl, já osobně. Jo, taky mě bylo hrozně z toho na začátku, ale když vidím, kolik lidí vlastně jako díky tomu, co děláme, se s tím může seznámit, kolik lidí třeba nám pak píše, se stali vegany, tak to je prostě, tady o to se s váma ráda dělím. Takže to s váma můžu pozdílet, že to je to nejlepší zatím, co já osobně jsem objevila. A tady si dovolím pozdílet vizuál na naší další akci 7.4. A jste jediný zatím a první, kdo vidí první vizuál na vegí náplavku další. Zvolili jsme malýho prince a lišku. Takže vás srdečně zveme 7.4. na Planfest a 1.5. na vegí náplavku. Ukazovali na mě pořadatelé asi před 5 minutama, že je 10 minut, takže předpokládám, že máme tak 5 minut. Takže pokud ještě někdo máte něco, co chcete pozdílet anebo se zeptat, tak jsem s tím klidně. Pokud ne, tak vám moc děkuju. Já tady budu ještě asi 10 minut k dispozici, kdybyste chtěli něco se zeptat sami. Moc díky za to, že jste to vydrželi až sem a doufám, že vám to dá nějaký pozitivní inspirace. Díky.